Přilepený na stěně čeká na mužku. Zatím, protože ji nikdo nevidí, je sám. Je neviděn, že ho prý ani nechtějí vidět. On by zase rád viděl nějakou tu mouchu. Všechno již tradičně vylapal pavouk v rožku, co si ho tam pan Majer vydržuje. Je oslizlý, jak se jde to vlákno. Nechutný štětinatý tvor. Najednou už u něj v noci stál, neviděn ani jedním z jeho osmi očí, s přáním zabít tu pesty. Jindy zase přeje štěstí synkovi pana Majera, který po pavouku vyháže různé věci, aby ho zabil. Nebo alespoň vyhnal z místnosti. Chameleon vlastně nic necítí, neprožívá, kromě odporu k pavoukovi. Pavouka si ani neumí mluvit, nic necítí. Je to jenom živoucí put nažrat se, spářit se a nechat se zabít pavoučí samičkou, která na sebe nakládá ty nechutná vajíčka. Odporný, ohavný druh. Chameleon vlastně za svůj život s nikým nepromluvil a nikoho nepotkal. Vždycky jen stál opodál, poslouchal a pozoroval. Vlastně se mu na zdi u pavouka docela líbí. Pavouk si žije ten svůj slizký život, ale nepomlouvá. Jenom čas civí. Chameleon si vždycky všimne odlesku světla v některém z jeho očí. Vždy doufá, že ho pavouk ještě nespatřil, že o jeho přítomnosti neví. A hladovějící a spící chameleon se probouzí. Slyší šustění, opatrně otvírá jedno oko. Vidí zblízka pavoukovi oči. Přišel se na spícího chameleona podívat. Chameleonovi zatrne hrůzou. Asi by pavouka dokázal usmrtit jazykem a čelistí, ale nesmírně se jej štítí. Pavouk zafuněl a velice rychlým pohybem uskočil dál do tmy, odkud se už jenom blízkali jeho oči. Podivné setkání. Chameleon se velice zalekl. Doufal, že jej takhle pavouk ve spánku nenavštěvuje pravidelně. Další den začal rušně. Syn pana Majera se poprvé trefil. Hodil po pavoukově lahvičku z duší. To chameleona probudilo. Zaregistroval velkou černou skvrnu na stěně a čáru až na zem. Na zemi, na konci čáry, ležel pavouk. Synek zatím s jakotem utekl. Pavouk se jen trochu hýbal. Měl ulomených několik noh a prasklý zadek, ze kterého se linula pavučina. Chameleon k němu slesl a díval se, jak pavouk umírá. Pavouk nekňučel. Svíjel se a chroptěl. Byl v agónii, sekal sebou. Chameleon si představil, že by něco takového udělal on sám. Že by pavouka usmrtil on. Udělal se mu z něho samotného zle. Pavouk zemřel. Nikdo jej neznal. Nikdo nevěděl, jaký to opravdu byl. Pan Majer se jej pamatoval jako hodného pavoučka, kterým jistě nebyl. Dítě se jej pamatovalo jako z růdu. A chameleon se jej pamatoval jako svoji noční můru a stěnou stránku. Uvědomil si, že by neměl být sám. Že by se pro někoho mohl stát z růdou. Že by mohl odejít nepoznaný. Byl mu nevýslovně smutno. Odehral mouchy, které teď hodovaly na pavoukovi ostatku. Ani jednu z nich nepolapil a nesnědl. Udělal se mu nesmírně špatně. Chameleon prolezl po otevřeným oknem do zahrady. Rozevřel stébla trav, vstoupil, ale zezelenal. Nikdo jej neviděl, ale on sám viděl dalšího, bojovně žlutého pavouka, lapajícího na orosené pavučině.